A já mám jako s ním, jo? Nebo ne? Nemáš nadávat, on by ti to pak neudělal. Ale já mu nenadávám! Hej, pokud už vejš, Vždycky on něco udělal, vole, za pičovinu. On mi vždycky dá sami na skály, vole. Nechal mi XPčka, vole. Už po mě vejš. Tak proč říkáš takové pičoviny, vole, když to není pravda? A proč po mě řveš, co jsem tě udělal? Proč říkáš takové pičoviny, když to není pravda? A hochu. Chápeš, že prostě to je všechno nadávání, nebo já nevím, proč to udělal. A že ten venek, jak furt nadáváš, tak. Jasně. Že se neumíš prostě ovládat. A hovno, zaviděl mi jenom věci. Že ti záviděl věci. Jo. On ti nezáviděl věci. On měl Záviděl. Zaviděl mi ten meč. Ten meč je jak hovno. Ten meč je jak hovno. Není. Když to je tady za Vydělával zabíž jsem tak zombíky. peníze. A co jako chceš dělat, ty jako nebudeš rád. Už nebudeš rád. Mám tě teda udělat z resek, jo? Proč bys mě oddělával z resek? Tak když už nebudeš to hrát, tak Tak když nebudu hrát, tak proč bys mě oddělával z resek? tak až ty nebudeš na té reste, když už to nebudeš hrávat, ne? Nevím. Když to už nechceš dělat, tak já tě oddám z resek prostě. A No konec. dělávej. Já tam někdy budu chodit.